Zkusím něco ještě jinýho. Cože? Nekoukej se dozadu. Zdravím všechny u novýho videa. Dneska tady budu s Naty, zatím tady s ní nejsem, ale budu tady s ní a budeme natáčet. Když uhádneš cenu, tak ti to koupím. Tohleto video už jsme jednou natáčeli a hrozně nás to bavilo, takže jsme si řekli, že to zkusíme znova. Tentokrát budeme nakupovat v obchodu v Primarku a vlastně jde o to, že já budu brát různé věci, budu se koukat na ceny a pak je ukážu Naty, ale bez té ceny, aby ji uhádla. Sledujte mě na mém Instagramu Anioli3, já to nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Lidi, zdravím, já pak udělám nějak úvod, jdeme se na ty točit, aby uhádla cenu, omlouváme se za roušky, ale bohužel to jinak nejde, tak běž. Zkusíme něco, tak já počkej, nedívej se hlavně na ceny, to je hlavní účel videa. Tak počkej, co vezmí? Co by si tak chtěla, počkej. Ale to ty ceny hrozně těžký, třeba to v IKEA bylo. Třeba... Je vždycky devítky, jde, že jo, končilo. Tak počkej, tak třeba tady jsou tady tyhle, lidi bych vzala tohleto, to je hezký, ne? Já ti to chci ukázat, ale nemůžu, takže tohle. Co má je, zkus. 80. Musíš víc nahlas. 80. Ne, 65. To je těžký natáčet tady, když je tady strašně lidí, ale dobře. Jo. Hrozně lidí, hrozně lidí. Já bych chtěla najít někde, kde prostě nikdo není, ale... A hlavně víš co, jakože vždycky bys měla říct, já nevím, nechci tady brát úplně random věci, aby se ti taky hodili, že jo? Jedna věc. To je celkem hezký, ne? OK, taková cena. Tak jo. Tak na tý, na tý, na tý. 60. 60? 32. Já mám vyšší cenu, znám nižší. Jo, no. To bude těžký. Se, to bude těžký snad, jo. Doufám, musíš mluvit víc nahlas. Nebudu křičet ty ceny. Třeba počkej. To je taková mašlička, našla jsem mašličku. Tak jo, lidi, další předmět. Tady je tohle mašlička. Jo. Tak. Kolik? A musíš nahlas. 55. Tak teď to bylo hodně. Všichni vždycky málo, teď to bylo hodně. To je těžký, no, těžký ceny, teď jako fakt, tak já nevím, tak když budeš jako blízko bych dala, tak bych to uznala, víš co třeba, protože tady fakt asi se přesně netrefíš. Nelíbí se ti tyhle... 55. Hele, nelíbí se ti tyhle brejle? Tak jo, počkej. Jo, ona je to i tady ta cena, sakra, ona je všude ta cena na tý. To jsem nevěděla, že se hám. No. Kolik můžu? 60. 80. No, to neber, nebo ani blízko. Já jsem ztratila na ty. Věd, ale já si říkám, že jsem tě ztratila. Tak počkej, ještě co, ještě zkusíme tady třeba. Nevím, musím něco najít, lidi, ona to těší. Našla jsem tohle, lidi. Sakra, se to nezastře. 80. Je, teď jsem to řekla na hlas, dobrý. Snad to neslyšela. Tak jo, nekoukej se dozadu. Kolik myslíš a na hlas. Stovku? 80. Ty vždycky seš tak v dvacku. Jo, a jsou hezky celkem, co mi právě vybrala. To je dobrý, jakože na životním prostředí. To jo, no. Zkus tohle. Co to je? Nevím. Nějaká... 65. Se snažím najít něco, jako tady přijde tohleto hrozně zbytečný, když už, ale... To nechápu, takovýhle ceny je 155, když je to malinký. To vím, že bys ani neuhádla, protože to bych neuhádla ani já teda. Tak jo. Nevím, jestli jsi to viděla, neviděla jsi to? Viděla jsem osmičku, nebo osmičku? Ne. Takže tohle je svíčka, tak zkus svíčku. Co si myslíš? Taková jako 60. 60? To je 55, tak na. Jej. To by je o 5 korun, to je dobrý. Si myslím, že akorát konečně něco. Ale je vonavá, ne? Je snad vonavá, doufám. Já jsem ji neskoušela, ale doufám, že je vonavá. Teď to je celkem pěkný, viď? Něco na ty vyberu, přemýšlím co. Na něco by se jí taky líbilo, že jo? To vůbec nevím. Tohle třeba. Yes, tohle. Tak jo, na tý, co myslíš? Stovku. 40. Jsem si říkal, že by tohle se ti mohlo líbit. Jo, já jsem si myslela, že by se ti to mohlo líbit, to jsem nevěděla. Počkej, zkusím něco ještě jinýho, co je tohle?
Koukej, tak počkej, já to ukážu na kameru. Ukážu to? Jo. Tak jo, co si myslíš? 60. 80? 80, ne, ne. Tady máš 105, že jo, třeba za takovýhle. A prostě to tam ty bylo 40 jenom. Ještě zkusím tohleto třeba, jo, počkej, já to ukážu. Vždycky trvá, tak. Nemyslím, ti to líbí. Zkus hádat. To jo, doufám, že mě lidi pak slyšíte v tom. 55, jej, a líbí se ti to aspoň? Jo. Já jsem chtěla, původně říct 80. Aha, tam to ještě bylo. Jo, no. A tak nevím, jestli se ti to líbí, já vždycky se snažím vybrat aspoň, co by se ti mohlo líbit, no. Budeš to nosit nebo nelíbí se? Jo, všechno. To bude strašný, jako natáčet takhle v ružce, doufám, že mi fakt slyšíte. Hlavně mezi tolika lidma. Ty máš beauty. Beauty, tak zkusíme beauty, ty máš, no tam bude asi hodně lidí, ale zkusíme, protože ty máš ráda beauty. Zkusíme tohleto, to je celkem v pohodě, ne? Jste, že tolik. Kde je? Tak, co myslíš tady tohle? 50. 40. Nemyslím, že ti tohle bude líbit. A můžeš zkusit. 40. Yes. Cože bude přesně? Líbí se ti to? Jo, ale... Já fakt beru úplně random věci. Takže takhle jo, pilníky, nevím, jestli se to ukáže. Tak. Kde seš? Matýna, ty, ty? Tady. Pilníky, jo? 80. 40. Ach jo. Tak já nevím, kam půjdeme dál. Co třeba tohle? Tohle, to je celkem pěkný. Koukejte lidi. Jo? Na tý, tohle jsem našla, to je celkem hezký, ne? 80. 80? Zase přesně. Jo. A líbí se ti to? Já vím, že nosíš, no právě, že nosíš tyhle ty čelenky, jak jsem si říkala, to je pěkný. Nice. Líbí se ti tyhle brýle nebo ne? Jo, jsou zajímavý. A ty nevím, jestli jsi to viděla, tady je což cena dole. Neviděla jsem nic, ale brýle. Tam ty stály kolik, jsme říkali. To nevím, hodně. Je to 60. 80. A já jsem měla na jazyku 80. Tady to je celkem hezká ta taštička, viď? Ale nevím, co bys do toho dala. Prst. Štěstí. Nějakou lahvičku malou. Ale jako je to hezký, já jsem viděla. Ještě jsou takový menší, takový ty hrozně značkový, jestli znáš. Jako je hezká, ale jak bych jí no a hlavně, jakoby, co v ní budeš mít? Ani mobil si tě do toho nevejde. Jsou to takový strašně drahý. Jackets nebo něco takovýho, nevím, možná ještě jinak. Jsou strašně malinký, ale fakt jako hrozně, to je fakt jako tak do hrsti. A stojí strašně peněz a lidi to kupujou. Jako styl? Jo, styl. Omlouvám se, ale na chvilku přeruším video. Dneska zdravím Ninu Horinkovou za to, že má zaplý moje notifikace, moc ti za to děkuju. A pokud chceš, že ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo. A třeba příště pozdravím právě tebe. Každopádně mě taky sledujte určitě na mém Instagramu Anioli3 a kupujte si můj merch, který máte dole v popise videa. Děkuju. Tak jo lidi, tohle jsem vybrala. Kde seš na ty? Tak počkej, sválně zkus, já tohle takhle dám. 150 prostě. 155. Cože? Já fakt nechápu lidi, ale 285, cože? Tohle na ty, tohle 285. Co? Sválně mi napište do komentářů, jestli je to jako normální, mi to přijde drahý celkem. Tak jo lidi, jo. Tolik. Na ty, tady tohle tričko. Kolik myslíš? 60. 130 asi mám pocit. Ne, ne. Že jo? Jo, 130. Ne, ne. 130. Tak jo, vzala jsem cyklistický šortky. Tak kolik myslíš? Prosím, řekni to správně, prosím. Ne, hele, takhle, není to... Dám 10 korun, když tak jakoby, když mezi tím bude nějaký rozdíl. Ale není to, řekla bych, že je to celkem jako málo, není to tak strašně přehnaný. 80. Jo, akorát jsem vzala L-ku, musíš si říct svoji velikost, jo. Já jsem pobrala to. Tak super. Ale tohle je třeba dobrý, to 80 je dobrý, asi. Nemůžeme najít na ty velikosti ty černý, tak aspoň asi ty šedý, no. Ale stojí stejně, takže si myslím, že v pohodě. Kromě XS-ka? Snad jo. On menší myslím, že ani neprodávají tady, víš. Aha, ale tady fakt nemají žádný XS. Kde XS, viď? Hmm. To asi nemají. Takže tohle, no. Nevím, jestli se ti budou líbit aspoň tyhle. Jo, takže máme 5 věcí, jo. Co máme všechno. Máš to černé, to zelený je jako věc, co jsem dělala já. Takže, to takže tohleto, tyhle ty cyklistický, hezká čelenka, krásný.
skřipečky, svíčka a ještě něco? Náušnice všechny. Náušnice, jo. Byly tam? Já jsem vůbec neviděla teď. Já jsou tam. Jo, dobrý, a náušnice. Tak to je fajn, já si myslím, že jsou to věci, které zrovna jako unosíš nebo snad. Unosím, děkuji. Tak nice, no, ahoj. Ahoj. Teď netuším, jestli jste to slyšeli ve videu, co jsme tam říkali, úplně jako doslova. Každopádně jsme se tam snad i trošku stěžovali na ty ceny, protože nevím jak vám, ale nám to trošku přišlo jakože dražší na Primark, že jsme čekali jako nižší ceny, ale možná, že je to kvůli tomu, že vždycky jsme nakupovali v zahraničí a teď je to v Česku, tak ty ceny jsou třeba jiný, že prostě jsme to neviděli dřív. Je to taky možný. Každopádně videa vychází každý čtvrtek ve 13:30 a každou neděli ve 12:00, takže si nezapomeňte nařídit budíky a já se na vás budu těšit zase příště. This is the hard way to